Hello prvňáčci and welcome to our English lesson. Dneska se naučíme novou písničku a zopakujeme si celou sedmou lekci. Ta písnička patří k jedním nejznámějším z dětských písniček z angličtiny. My v učebnici ji máme hodně zjednodušenou. V písničce se zpívá o tom, že když jsi šťastný, že to máš a chceš to nějakým způsobem ukázat světu, že jsi šťastný, že máš třeba zatleskat. Nebo když jsi šťastný a chceš to nějak ukázat světu, že máš třeba zadupat nohama. Nebo že máš zakřičet hurá. Je toho spousta různých činností, co se při té písničce dělá. Já vám nejprve pustím jednu tu těžší verzi, co jsem našla na YouTube, a potom se naučíme tu naši verzi z učebnice. Byla těžší varianta písničky, kterou jsem našla na YouTube. Mimochodem na YouTube je takovýchto písniček veliká spousta, tedy komu se písnička líbí a chce jí zpívat v těžší verzi a třeba i trošku v jiné verzi, v jiných činnostech, tak si ji může na YouTube sám vyhledat. My se ale teď už vrátíme k naší písničce z naší učebnice. Písničku zpívá myška, která se ptá další myšky a ptá se jí: Are you happy? Jsi veselá? Are you happy, happy, happy? A pokud ta myška je veselá, má dělat následující činnosti. Buď to má clap your hands, zatleskat rukama, clap your hands. To už známe, zpívali jsme v té písničce Freeze. Stejně jsme zpívali v písničce Freeze stamp your feet, zadupej chodidly, stamp your feet. Takže myška se bude ptát: Are you happy, happy, happy? Stamp your feet. Jsi veselý, veselý, veselý? Zadupej chodidly. A poslední, to je nové, je shout hooray, neboli zakřič hurá. Shout hooray. Myška bude pokaždé říkat: I am happy little mouse. Jsem malá myšička. Veselá. I am happy little mouse. Jsem veselá malá myšička. In a happy little house, v malém veselém domečku. And if you're happy too, jestli jsi ty také veselá, tak pak dělej ty činnosti. Buď to clap your hands, stamp your feet, anebo shout hooray.
Tak si písničku pustíme a kdo zvládne, zkusí rovnou zpívat. Kdo nezvládne, nevadí, bude jenom poslouchat. Open your activity book, page 60. Zde máme první cvičení Mišáka Rodnyho a my ho máme hledat v barevné knížce pouze a jedině v 7. lekci. Na co všechno, že byla 7. lekce, cože všechno jsme se naučili? Učili jsme se říkat z písničky, že v domě jsou zvířata. Říkali jsme, there's a dog in the house, there's a cat in the house, there's a bird in the house, there's a snake, mouse and tiger in the house. Tak si písničku připomeneme. Další, co jsme se učili, bylo klást otázku, jestli má někdo něco rád, tady v konkrétně, co se týče nějakých dalších zvířátek. Ptali jsme, nejprve se o to slyšel tu otázku, do you like dogs? Máš rád psy? A potom jsme to trénovali na dalších zvířátkách. Do you like birds? Jak se zeptáte, máš rád tygra? Do you like tiger? Jak se zeptáte, máš rád žraloky? Do you like sharks? A tak dále, a tak dále. Potom jsme se učili předložky. Předložku on na něčem a předložku in něčem. Takže Otto je na psovi. Otto is on the dog. Where is the dog? Dog is on the snake. A teď se ptám, where is tiger? Tiger is in the box. Na toto téma jsme říkali říkanku, kterou si teďkon připomeneme. Where's Otto? On the dog. Where's the dog? On the snake. Where's the snake? On the tiger. Where's the tiger? In the box. Where's the box? In the cupboard. Where's Otto? In the cupboard. In the cupboard? Yes! Where's Otto? On the dog. Where's the dog? On the snake. Where's the snake? On the tiger. Where's the tiger? In the box. Where's the box? In the cupboard. Where's Otto? In the cupboard. In the cupboard? Yes!
potom jsme si říkali, že některá zvířata žijí pouze on land, na zemi, některá žijí pouze in water, ve vodě, a některá žijí jak on land, tak in water. A poslední, co jsme se učili, větičku what's the matter, co se děje, a zase jsme používali předložku, že rabbits on the floor, králíček je na podlaze, a toto jsme slyšeli v příběhu. No a poslední tedy, co jsme se učili dnes, byla písnička Are You Happy, kde nového úplně nebylo nic, snad jedině shout hooray, zakřič hurá. Tak děti, všimli jste si, když jsem teď vám ukázala celou sedmou lekci, kde všude byl myšák Rodney? Pauzněte si mě a myšáka Rodneyho zakreslete. Nebo ne myšáka Rodneyho, ale to zvířátko, se kterým je myšák Rodney. Na stránce 57 byl myšák Rodney with a snake, takže jste měli nakreslit snake, hada. Na další dvou stránce nebyl. On page 60 je myšák Rodney a drží v ruce bird. A poslední, kdy byl myšák Rodney, bylo nás on page 62 with a tiger. Mně moc kreslení nejde a už vůbec ne myší na počítači. Snake a bird asi poznatelný je a tady to poslední má být ten tiger. Tak, co musíte umět, co vám měla dát sedmá lekce? Určitě musíte umět říct těchto šest zvířat. Zkuste to říct dřív než já. Number one. A dog. Number two. A cat. Number three. A bird. Number four. A snake. Number five. A mouse. And number six. A tiger. Pokud jste zvládli, vybarvíte si domeček. U druhého cvičení máte říct, kde je where is the mouse? Kde je ta myš? Tak, křeslo se řekne armchair. Dokážete říct, že je na křesle? On the armchair. Dokážete říct, že je v krabici? Krabice je box, připomínám. In the box. Dokážete říct, že je ve skřínce? A připomínám, že skřínka je cupboard. In the cupboard. A dokážete říct, že je na posteli? On the bed. Tak kdo to zase dokázal říct dřív než já, vybarví si domeček. Nebo kdo to věděl, třeba to nestihl říct dřív než já, ale věděl to. A nebo kdo to ví už teď, kdo už se to teď opravdu naučil a umí to, také si vybarví domeček. A poslední. Myšák Spike se ptá myšky, jestli má ráda ptáčky. Co asi říká? Řekněte to teď. Do you like birds? A myška je ráda má. Co odpovídá? Yes, I do. V druhém případě se ptá myšáka, jestli má rád kočky. Jak to bude znít? Do you like cats? No, myši kočky rády nemají a odpověď je no, I don't. Tak zase, kdo ten rozhovor zvládl, vybarví si domeček. A poslední, co si dneska uděláte, nalepíte si samolepky. Jestli pak víte, co kam. Tak Polly má svého oblíbeného plyšáka tygra. Čeho se asi vylékal myšák Spike? Asi nějaké kočky, asi otouva. Jack kouká, že má něco na prstu, něco mu tam krásně cvedliká. Tak co mu asi cvedliká na prstě? A bird. Polly píská a víte, že existuje jedno zvířátko, které do toho tónu umí tančit. A tak se tak jako svíjet. Ano, bude tady a snake, hat. Daisy dává kostičku, asi nejspíš pravděpodobně, psovi. A poslední Otou chce chytit
A mouse chce chytit myš. Takže si samolepky dolepte. Komu se chce, může si obrázek dovybarvit, aby ho měl celý barevný, ale opravdu jenom tomu, komu se chce. A to je pro dnešek všechno. Have a nice time. Bye bye.